Dámy a pánové, vítám vás u mého dalšího videa, jo, omlouvám se za předchozí video, jak jsem se v úvozovkách, jo, vytahoval, jak mám motorovou pilu, samozřejmě mi to nefungovalo tohle, ale bylo to tím, jo, že jsem měl zanesený a špinavý filtr, jo, tak jsem musel vyčistit celý filtr, jo, já už tu pilu deal nepoužíval delší dobu, jo, minimálně půl roku, takže jsem musel vyčistit svíčku, jo, a filtr, jo. Teď jsem to zkoušel, teď už to šlape, jo, tak se omlouvám, aby někteří neřekli, jo, hlavně, že se vytahuje, jako má motorovou pilu a ani mu to neřeše. Tak dovolte, abych teď vám to předvedl, teď to snad půjde, doufám teda. Taková menší ukázka, jo, jak řeže pila, je to cenově dostupná pila, není nějak zvlášť předražená, jo, a je výkonná, jak už jsem říkal v minulém videu, 3,6 kW, jo, což je docela výkonná motorová pila a bez problémů to uřízne i silnější, jo, špalky nebo klády, jo, než co jsem předváděl, jo, to jen tak na ukázku, abyste viděli. Tak to je asi tak všechno, jo, k této motorové pile. Budu se těšit u dalšího videa, brzy na shledanou, mějte se hezky.